Radek Novotný je naším hostem. Dobrý den. Vy vlastně mezi řádky říkáte, že se tam jedná o obří korupci. No, já si myslím, že tu korupci už dneska potvrzují i někteří senátoři. Například pan Čunek. U vás byl v nějakém sezení. On to teda řekl už u reportéru ČT nebo v Nedej se plus. Poprvé asi v roce 2016, když jsme vyhráli u nejvyššího soudu rozsudky v kauze Vax Zlín. A říkal tehdy u vás, že poprvé přišli s Jankem Kufříkem 5 milionů a podruhé přišli s Kufříkem 10 milionů. S tím, že prodali tam akcie, které pozor, ty akcie nešlo legálně prodat. Oni obešli zákony České republiky a z těch akcí jak kdyby odklonili hlasovací práva, přes ta hlasovací práva ovládali ty městské vodárny, do kterých si pak nasadili svoje lidi, kteří pak zevnitř té vodárny tu vodárnu vykuchali. Korporace dnes v České republice ovládají přibližně 70% tržeb z vodného a stočného. Díky tomu odteklo do zahraničí z kapes občanů v platbách za vodné a stočné přes 30 miliard korun. Já, když za mnou přišli a viděl jsem poprvé 10 milionů na stole, já jsem ani nepochopil, že jsou pro mě za to, abych prodal akcie vodovodu a kanalizací. Protože město Vsetín v té době mělo nejvíc těch akcí. Já jsem v té době, když tam v těch 10 večer v té kanceláři mi to, jakoby ten člověk řekl, že to je za to, že to... Tak já jsem mu řekl, víte co, ale tady na pokladně nikdo není, aby to převzal, víte. On se strašně smál. Jako oni přinesli 10 milionů. Ano, 10 milionů v tašce. A teda to už na podruhé. Oni první přinesli 5 a když se nic neudělal, tak se omluvili a přinesli 10. To, že to někdo dokázal prodat, no tak to byl buď hlupák, anebo korupčník. To nemá alternativu. Už chápete, proč platíme stále více za vodu? Proč v odvětví, kde je třeba investovat, ty peníze stále schází? Proč voda stále zdražuje? Toto musí skončit. Končí to ve Francii, v Německu. Jde to ukončit i u nás. Chcete vědět, co můžete udělat pro to, aby naše voda byla naše? Abyste za vodu platili jen to, co skutečně musíte? A klikněte dole na tlačítko a my vám pošlem informace, které vás, věřím, potěší.